Ty lidi proti tomu Zemanovi vůbec kandidují, když vědí, že nemohou vyhrát. Víš, štěstí je krásná věc. Pojďme se říct, ale naše oficiální linka. Za prvé, že chodíte kamkoliv a bavíte s kýmkoliv. Je to tak? Ano nebo ne? Ano nebo ne? Předpichová věc, jen si prachy. Tohle je koncept kádrováků a koncept nástěnkářů. Dívejte se na mě, souhlaste, nesouhlaste, prostě to si tam uděláme. Tak jestli vám daří, nashledanou vám taky, nashledanou. Já mám mnohem radši bitvy, které jsou zdánlivě ztracené. Ty bojuje, gentleman. Ty bojuje statečně.